Dražší energie, než jsme byli zvyklí, jsou evidentně na delší dobu novou realitou. Nejenom, že z trhu zmizel ruský plyn, ale hlavně energetický sektor je dlouhodobě podinvestovaný. Jaký je jeho výhled, jaký je výhled ekonomiky naší světové v roce 2023? To jsou témata, o kterých chci a budu mluvit na Global Investment Summit na Pražském hradě 1. února.